Jo, a co večer teda? Jel bych toto Brumova? Já mám Pojď, neboj se toho, pojď. Potáhni to, pořádně to potáhni. Pozor na tu ranu, Petře. Aha, to je šikovný. Se těší? Radí, pojď za mnou. Pojď, nakopni tu bariéru a pojď. Čemu půjde za náma? Pojď. Radí, pojď, utíkej. Počkej. Hadíte. Kde teďka potáhne? No pojď. Už leze do toho. Pojď, přinaj trošku. Ještě. A pojď hore. Naplno. Řekni mu Maki. Na barel. Ale pořádně zakřič, Ráďo. Red light. No pojď, Radí. Že ho to neláká vůbec do toho. Go. Radí, pojď tady na bok. No a pojď, on jde do cíle, dívej, tak. Dívej a řekni Maki. Ještě 50. Dobře. Jej! Ukončený pokus časem 2 minuty 58. 686. A rozhovor do televize? Výborné. Jak se cítíš? Super, ale po druhé bych nešel.